plejtvák obrovský v jiných jazycích známý jako modrá velryba je mořský savec z řádu kytovců. Jde o největšího současného žijícího živočicha a podle dosavadních informací i o největšího živočicha vůbec, alespoň z hlediska tělesné hmotnosti. Plejtvák obrovský dorůstá maximální délky asi 30,5 až 33,6 metrů a váží až kolem 190 tun. Delší tak byli pouze někteří druhohorní sauropodní dinosauři, nebyli ale tak těžcí. Živí se krylem tvořeným drobnými korýši o velikosti nejvýše několik centimetrů. Za jeden den pozře přibližně 40 milionů těchto korýšů. Aby byla velryby sytá, musí zpracovat denně asi 1,5 milionu kalorií. Plejtvák obrovský denně spotřebuje 3 až 5 tun potravy. Kvůli potravě musí plejtváci podstupovat dlouhé cesty, při kterých ale nepřekračují rovník. Po 10 až 12 měsících březosky rodí samice jediné mládě, které dosahuje délky 7 až 8 metrů a váhy 2,5 až 4 tuny. Mláďata jsou většinou odstavena kolem 7. měsíce, kdy průměrně měří 13 metrů a váží 23 tun. Plejtvák obrovský dospívá ve věku 5 až 10 let, samice může mít potomka jednou za 2 až 3 roky. Tyto velryby vydávají zvuky o hlasitosti až 188 decibelů a mohou se pod vodou dorozumívat na vzdálenosti až 800 kilometrů. A protože jsem hodnej, pustím vám i zvuky těchto velryb a okolní hluk. Dobrý, děkuji za pozornost, snad se vám tato prezentace aspoň trochu líbila a naschledanou.